Neslavně skončil ve Štětí projekt revitalizace intravilánové zeleně sídlišť, který v posledních měsících probíhal v ulicích Mánesova u stadionu školní a československé armády. Projekt, který měl na sídlištích zajistit výsadbu řady stromů, keřů, cibulovin, bylinných porostů, trvalkových záhonů a také osazení nového městského mobiliáře, byl investicí ve výši zhruba 4,5 milionu korun. 2 miliony měla pokrýt dotace a 1 milionem do projektu přispěla také společnost Mondy. Od začátku se ovšem potýkal s velkými a vleklými problémy a vedení města se proto nakonec rozhodlo vypovědět smlouvu firmě, která dílo prováděla. Firma neplní své povinnosti, takže jsme skutečně přistoupili k tomu, že město vypovědělo smlouvu včerejším dnem. Takže spolupráce s firmou skončí a teďka samozřejmě se bude řešit, co se zaplatí, co se nezaplatí a co tedy s projektem bude dál. Tady je vidět, že jsou nově zasazené stromy, ale ty stromy předtím měla firma dva měsíce uložený v komunálních službách, takže předpokládám, že nevzejdou a podobných závad bude samozřejmě mnoho. Takže je možný, že nakonec skončíme u soudu, ale já si myslím, že město je v právu, takže budeme hájit naše zájmy. Bohužel přijdeme i o dotaci, kterou jsme měli ze Státního fondu životního prostředí, ale to se nedá nic dělat. O tom, že by město hledalo pro dokončení projektu jinou firmu, se v tuto chvíli neuvažuje. Dotáhnout původní plány k vytyčenému cíli bude chtít své pomocí. Uvidíme tedy, co je hotovo. A co hotovo není, soutěžit asi novou firmu nebudem. Bohužel asi část prací odnesou naše komunální služby, které se budou muset chopit nápravy. Na druhou stranu je zase malá výhoda v tom, že tím, že na to nebude dotace, nemusíme dodržet udržitelnost. A protože bylo hodně diskuzí o tom, kde která lavička má být uložena a kde který strom zasazený, tak teď už si to budeme moct udělat podle sebe a tím pádem některé ty chyby, které byly i třeba v projektu, napravit.